Ahoj, dnes vás zdravím hned z rána, že se teploty pohybují kolem minus 10 stupňů. Můj plán je takový, že zkusím poběhnout celou Dalešskou přehradu. Nepoběžím ale po cestách, budu se točit snažit běžet co nejblíže ke břehu. Vzdálenost uvidím, jaká bude až na konci, protože jsem to vůbec neměřil, ale typuju takových 60 km. Protože je všude sníh, bude to poměrně dost náročný terén. Tohle je první a poslední splav na mé trase. Pak už bude jenom přehrada. Sněhu docela přibylo, tak nasazu řetězy. Teď už to tady poběží lépe. Krábat se do dlouhého, prudkého a zasněženého kopce je ideální způsob, jak se v tomto mrazivém počasí přirozeně zahřát. Z údolí jsem se vydrápal na kozí skálu, ze které mám výhled na Jirkasův mlýn a začátek přehrady. Kdybych na botách neměl řetězové nesmeky s ocelovými hroty, asi bych to nejspíš zpátky sjel po zadku. Protože hladina v této přehradě neustále stoupá a klesá, led vytváří tyto rozlámané kry. Podle mapy se v těchto místech má nacházet utajovaná skála. Asi je opravdu tajná, protože jsem mu ještě nikdy nenašel. Nacházím se u památníku Trampům a hnedka vedle něj je vrchol skály Halířka, ze které je nádherný výhled na začátek Dalešické přehrady. Parníku se dneska asi nedočkám. Vidně, že by přijel nějaký ledoborec. A další stoupání, který stojí za to. Terén je opravdu náročný, protože za 2 hodiny jsem uběhl jenom 10 kilometrů. Teď se blížím ke zřícenině hradu Kozlov, která se nachází zde na tomto poloostrově. V těchto místech má přehrada nejostřejší tvar. Kroutí se ze strany na stranu jako had. Protože chci vidět co nejvíce se zamrzlé přehrady, hlavně ze začátku se snažím běžet co nejdéle po jejím břehu. Nevždy to jde ovšem jednoduše. Cení na hradu Kozlov. Je tu pouze tahle zeď a skalka, ze které je výhled na všechny strany přehrady. Jen tak pro zajímavost, těmito místy se v létě dá proplout na lodi. Dnes jsem tudy skoro ani nepřelezl, jak je ta skála vysoká. Po 14 kilometrech jsem dobyl k tábořišti, zvanému Lavičky, kde se nachází asi nejznámější poloostrov. Vyběhl jsem nahoru z údolí, abych měl na poloostrov lepší výhled. Stojí to za to. Překonat zamrzlé potoky v zátokách je náročné. Ještě těžší je se k ním nejprve dostat. Dorazil jsem až na Hartvíkovickou pláž, kde se v létě koupou stovky lidí. Dnes je tu trochu lidu prázdno. Tak nakonec jsem se toho parníku dočkal. Otáčí se u Hartvíkovické pláže přímo pod vlozenou skálou, na kterou si hnedka teďka vyběhnu. Dostat se přes závěrečnou část dělá některým turistům problémy v létě. Dneska jsem tady asi jediný. Po 20 kilometrech dobíhám na její vrchol. Tohle za to rozhodně stojí. Tamhle je Hartvíkovická pláž, pode mnou zamrzlá přehrada a nalevo přehrada jako v létě. Posledních 10 km k hrázi už nejde běžet kolem přehrady, takže se pohybují lesem.
Doběhl jsem ho. Sice až na poslední zastávce v tramvajíně, ale doběhl. Konečně jsem v polovině. Přebíhám přes hráz Dalešické přehrady. U nás mám 30 minut. To znamená, že hráč byla těžká. Jsem v polovině, takže mě čeká ještě jenom ta samá vzdálenost 2 km. Je kolem půl čtvrtý, slunko se polovičí. Dalešickou přehradou se ještě nachází přečerpávací nádrž Mohelno. Slunce pomalu zapadá, teploty klesají, přituhuje. Čeká mě docela mrazivá cesta domů. Obávám se, že toto je pro dnešek jeden z posledních záběrů, protože právě zapadlo slunce. A to jsem si říkal, bejt už nemůže. Po necelých 10 hodinách dobíhám konečně zpátky do Vladislavy. Celý okruh měl nakonec přesně 55 km. Je teda vidět, že druhá část byla asi o 5 km kratší. Převýšení bylo 1700 metrů a když to spojím s tím, že jsem se všude brodil sněhem, nebo různě lezl po skalách a klouzal se po ledu, tak to byla opravdu extrémní trať. Prostě utahla, takže si ji zopakuju. Nejdříve až někdy v létě, pěkně za tepla. Teď už valím rychle k autu a pojedu dom, protože mám dost rozčvachtané nohy a začínají mě mrznout. Takže zatím zdarec.